Naše planeta je nádherná a nabízí nám krásy, které se jen tak nevidí. Ať už se díváme na rozsáhlá jezera, tekoucí řeky, volné lesy či louky, vždy se je na co dívat. Některá místa jsou ale krásnější než jiná, ať už z toho nebo jiného důvodu. Proto vám teď ukážu top 5 nejkrásnějších míst na Zemi. 5. místo Great Smoky Mountains. Tento národní park v severní Karolíně se chlubí nádhernými lesy, které každý rok vítají 10 000 světlušek. Ačkoliv všichni víme, že světlušky mohou být nádherné sami o sobě, tento druh synchronizuje zhasínání a rozsvěcení svého zadečku s ostatními, což vytváří neuvěřitelně rozsáhlou světelnou show. 4. místo Duhové hory v Číně. Národní park Zhangye, nacházející se v provincii Gansu s rozlohou více jak 300 km čtverečních, v sobě skrývá hory, které vypadají jako malba či duha rozprostřená na okolní zemi. Díky tomu se taktéž roku 2009 zapsal tento park do světového dědictví UNESCO. Před přibližně 55 miliony let ale tyto hory vůbec neexistovaly a jednalo se pouze o rovnou pískovcovou planinu. Avšak kvůli kolizi litosférických desek se země začala ohýbat a lámat a na povrch se dostaly jiné materiály, které dohromady tvoří tyto barvy. 3. místo Jeskyně Waitomo. Jeskyně Waitomo v Novém Zélandu vypadají zvenku vcelku jako normální jeskyně, jaké můžete najít úplně všude. Avšak to pravé překvapení přichází, až když vstoupíte dovnitř. Celý strop je pokrytý svítícími tečkami, ze kterých se snáší vlákna a dohromady tak připomínají Pandoru z filmu Avatar. Za tyto světla ale mohou larvy hmyzu Archanocampa luminosa, které ve tmě svítí, pokud jsou hladové, a lákají tak potravu na spuštěná vlákna obalená slizem. 2. místo Hory Tianzi. Když už ale mluvíme o filmu Avatar, vzpomínáte si ještě na tu scénu, ve které se létá vysoko nad mraky kolem obřích hor? Protože pokud ano, určitě se budete v těchto horách v provincii Hunan v Číně cítit jako doma. Některé z těchto hor se tyčí do výšky více jak 1 km a vypadají, jako by naprosto odolávaly gravitaci. Avšak měli byste si rozhodně počínat opatrně, jelikož se jedná o posvátné místo. 1. místo Jeskyně obřích krystalů. Tato jeskyně se nachází pod městem Nayca v Mexiku a obsahuje jedny z největších přírodních krystalů na světě, z čehož největší naměřený měřil 12 metrů. Tyto krystaly jsou převážně tvořené ze selenitu, u kterého se věří, že se jedná o léčivý kámen. Avšak vstup do této jeskyně není až zas tak moc příjemný, jelikož teplota v ní dosahuje až 58 stupňů Celsia a navíc se jedná o soukromý pozemek. Já vám děkuji, že jste se na toto video podívali a doufám, že vám přišlo zajímavé, protože pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat komentář, sdílet a nebo, pokud jste tu noví a toto je první video, které ode mě vidíte, můžete také odebírat pro dalších top 5.